Jsem fakt jako rád, že můžu s Glennem číslo 2 natáčet a je to splnění mého velkého snu. A když jsem měl dostat první roli The Switch, tak tam jsem měl hrát jako démona, ona se teda bohužel nedotočila. Ten celý film a je to hloupý, no, jako mrzí mě to. Pak jsem měl hrát ještě nějakýho anděla, tam potom teda hrál jako skvělý Filip Čáp. Miloš Čáp. Máš pravdu. A on vypadá jak Filip prostě. No. Já prostě nevím, on vypadá jak Filip, jako. A můžu ti říkat Filipe? Jak je důležitý mít Filipa. No. A jsem rád, že ho mám teda aspoň jako v autě. No a pak jsem dostal tuhle roli, ale jako jsem docela uvažoval nad tím, jako proč vůbec jsem tu roli dostal. No nad tím se budeme ještě muset nějak zamyslet. Tak já bych teďka zase pokračoval v natáčení. Jo, dobře.